Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Bremusová, no a tento díl si užijí milovnice Monary, ano opět, protože kolekce střídá kolekci a za mnou již vidíte nádhernou kolekci z řady Pink Rebel. Teď si říkáte, kdo umí anglicky, že tam té růžové příliš mnoho není. Máte pravdu, že jsme tentokrát s tou růžovou byli střídnější. Každopádně vy budete vědět, že k této barevné kombinaci se ta růžová hodí a my si za moment také ukážeme skvěle padnoucí ruláček, který v té malinovo-růžové prostě je a dá se to nádherně propojovat. Každopádně milovníci Monary z Bystří, protože právě teď aktuálně na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A o čem bude tento díl? No, bude o vestách, protože jsme narazili na jednu zvláštní věc. Na Ostrožné 38 v Opavě v La Gabriela. Některé z vás neumí nosit vesty a rádi by. A tak jsme si říkali, že tento pořad budeme věnovat právě cestě do hlubin, jak nosit vestu a jak ji kombinovat a co si s ní vlastně počít. Takže nejenom módní trendy, například ty, které mám na sobě právě teď aktuálně na sobě, já si projdeme samozřejmě, ale také právě naučíme se kombinovat vesty jako takové, abyste vždycky věděli, co s čím, jak, a vytáhneme vám ty moly z hlavy, protože některé z vás si myslí, že vlastně vesta přidává a že vrstvení je k ničemu, a tak já budu ráda, když po tomto díle vás možná trošku vyvedu z omylu. Já tady ještě zastavím, aktuálně teď stojíme a ráda bych vás ještě jednou, a já myslím, že už naposledy, pozvala na módní fashion show La Gabriela 11.10. Proč říkám naposledy? No, protože už máme zhruba asi 9 až 10 volných lístků. Takže to si myslím, že ty z vás, které teďka jako udělali tohle, to jejda, mane, to už je teď? Ano, už je to teď. Takže kdo z vás nemá lístek a myslí si, že přijde přímo na modní fashion show a my mu tam prodáme lístek, pozor, milé ženy, tato akce bývá velice často, dá se říct, vždy vyprodána. A proto pozor, kdo váhal nebo přemýšlel, tak honem, buď na www.lagabriela.cz najdete přímo vstupenku na fashion show, a nebo u nás na prodejně, platí se prosím v hotovosti, a ano, jsme tam i zítra, takže budeme se na vás těšit, já a Jana. Určitě si přijďte vyzkoušet krásné Monary, anebo přijďte si zakoupit třeba právě lístek, anebo si pojďte vyzkoušet vesty, o kterých právě teď budu hovořit. No, teď si říkáte, že vesty, a já na sobě žádnou vestu nemám. Ano, milé ženy, to není zdání, ale já jsem se zamilovala a tak jsem se s vámi o to chtěla podělit, protože tenhle ten svetr je prostě báječný. Svetr, který aktuálně reflektuje právě vzor, který se nám vrací neustále do kolečka, dokola. Ano, proužky ty už tu byly. Ale, milé ženy, takové proužky ve stylu Chanel se vyskytují velice zřídka a já musím Monary pochválit za detaily, které vidíte možná až na druhý pohled. Takže opravdu vydetailovaný svetr, ať už jsou to ty nášivky typické právě pro styl Chanel, hebonký, měkonký materiál v takovém tom jemném chloupku, ale není to žádný 3D chloup, že by vám přidával, jak vy říkáte, prosím, ne všechny chloupky, takové svetry přidávají. No a rovný střih, opět toto, co jste viděli kolem krku, je i ve spodní linii. Můj miláček, já musím říct, že je v něm skvěle a právě tento kousek patří mezi ty absolutní stylové topky. No a jak s ním pracovat v rámci vest, no tak pojďme se podívat na malé video. We'll be right back.
Na videu jste mohli vidět dvě venkovní vesty, to znamená vesty, které se nosí převážně ven, ne úplně dovnitř. Každopádně pokud je vám potom v kanceláři chladno, tak tuto vestu jako když najdete. A zrovna tato kožíšková se dá používat i pod oversize kabáty, anebo naopak třeba na kožené bundičky. Takže to je ještě její využití mimo, protože ten kožíšek je opravdu skvělý a Monary tyhle ty kožíšinové vestičky opravdu, opravdu umí. Už je dělá několikátou sezónu, sem tam vynechá, ale tato je báječná v tom, že opět kryje tu partii, kterou my chceme mít už zakrytou, a to je ta partie těch ledvin, kdy si myslím, že není dobré se zahrávat při těch ránách, kdy je třeba ještě i chladno, tak si zahrávat, že si vezmete něco těsně do pasu a pak vlastně mrzne celá spodní partie. Takže toto není úplně dobrý nápad a stejné úžasná vesta ve v délce, která opět kryje tu partii, kterou jsme si říkali, tak je vesta, kterou již znáte v tom petroleji nebo v takové té tmavém terkesu. Je to úplně stejný kousek, který je minimalistický, pouze ta nášivka, lehce vyštíhlená, prostě taková ta vesta, která jako když najdete, a černá v matu, není to úplně takový ten nylon, který by se svítil, tak mi přijde velmi sofistikovaná a opravdu krásně vypadá právě do kombinací, které jste viděli na videu, a to je právě s kostkovanýma kalhotama. Takže teď si můžete vybírat aktuálně u nás na e-shopu z pepře a soli, to znamená takový ten drobný vzoreček, který z dálky vypadá jako šedá, a nebo právě aktuálně nejmodernější vzor na podzim, zima, a to jsou kostky. Kostky ovládly téměř každou módní přehlídku, ať už jsou to různé glenčeky, různé skotská kára, tradiční vzory, které vychází třeba z Británie, tak cokoliv máte v šatníku právě v tomto vzoru, tak letos vytáhněte a budete in. Ať už to je třeba šála ve stylu Barbary nebo cokoliv podobného. Na mě vidíte pončo. Já vím, že tento díl jsme říkali, že bude o vestách, ale pončo je další vršek, další vrchní díl, který mnoho z vás neumí nosit, a je to velká škoda, protože tím, že je z bavlny téměř takového jako dvojitého výpletu, tak když pak fouká vítr nebo třeba i mrholí, tak vás ta vrchní vrstva ochrání a opravdu předejdete takovému tomu vymrznutí, protože kde je vzduch takto ohříván tělem a neprochází skrz, tak tam potom vzniká takový ten teplotní komfort. Takže opět na kožené bundy, opět na saka elegantní, na kostýmy. To je geniální záležitost, kterou můžete využít od elegance až po takový ten streetwear, třeba s širokýma kalhotama. Ale chci vám ukázat jeden model, který by možná zůstal takový zapomenutý v rámci toho e-shopu, protože ty černé kousky, co si budeme povídat, nejdou tak vidět ty detaily, a já vám tady chci právě ukázat, že i tento kousek je velmi, velmi krásný pod pončo. A je to tričko nebo halenka s pružnými rukávy, s pružnou zadní částí, ale přední partie a tady tahle ta kapuce je saténová. Takže ono to působí opravdu luxusně, zajímavě, ale bude to velmi lichotivý střih, protože má právě tu gumičku ve spodní partii, takže komu se třeba nelíbí partie bříška, tak právě tou gumičkou schová tu nedokonalost, černá, černá, co si budeme povídat. A ta kapuce právě může koukat tady z toho ponča, jak efektní, jak zajímavé a jak jednoduché. To je prostě móda, která nás baví. No a teď už pojďme na kratinké video s tím, jak kombinovat ty vesty, které jdou spíše pod kabáty, ty vnitřní vesty. We'll be right back.
vesty. A jedna z nich, kterou jste mohli vidět právě teď na videu, tak je tato. Já ji miluji, protože je právě tak chytře dělaná, že můžete jí dát ke krku do kabátu, anebo ji nechat vlastně volněji od toho krku. Kdo nesnáší třeba úzké roláky, tak tady bude úplně jásat, protože je to geniální záležitost. A je to pro ženy, které chtějí ukázat partii pasu a vlastně právě vykroužit tu línii, jakože opravdu ten pas tam máme. Je vhodná také na třeba sukně, šaty. Ne každá vesta je lichotivá k sukním, protože většinou končí až v polovině například boků a ono to nevypadá úplně dobře. Takže lepší varianta je potom použít tuto krátkou vestu a můžete zde mít třeba plezovanou sukni anebo pod tím opravdu šaty s dlouhým rukávem a vypadá to velice stylově, doplníte třeba opasek nebo nemusíte. Je to prostě hra, móda je hra. Každopádně tady ukážu právě ten druhý princip, kdy tato vesta je fajn, ale je už většinou potřeba to trošku podkásnout, protože je hodně široká a je taková více do roviny, takže za mě vypadá mnohem lépe ke kalhotám než k klasickým sukním nebo šatům. Pak zde máme model, u kterého vlastně nikdo neví, jestli je to kardigan s krátkým rukávem nebo taková nějaká zvláštní vesta, nebo je to prostě jenom svetr. Nechám to na vás, každopádně jedná se o kousek, který má v sobě vlnu, takže opravdu hřejivá záležitost, hodně minimalistická, nádherně propracovaná do toho půlkruhu. Tady vidíme, že na bocích jsou rozparky, takže zase, přestože třeba máte větší velikost, tak tahle ta vesta vypadá dobře i na ženách, které mají nějaké to kilo navíc, nějaká ta větší velikost. Pozor, mám na sobě 34 a normálně bych tady jako dala 36, 38 úplně v pořádku, takže zase berte o tu velikost méně a já upozorním na jediný detail, který tady najdete a to jsou ty stříbrné kamínky tady na rukávu, to znamená jediný detail, který by mohl někoho třeba vyrušovat, protože vím, že mezi vámi jsou i minimalistky, jsou mezi vámi třeba i ženy ležerního typu a některé z vás ty kamínky tón v tón zvládnou a některé úplně ne, takže radši na to upozorním. No a my už pojďme teďka aktuálně ještě na pár kousků, které vám chci ukázat, které jsou za sebou a netýkají se vest, ale stojí za to, aby jsme se u nich zastavili. Kousek, který ještě stojí za vidění, je určitě kabát, který mám aktuálně na sobě. Kostky, aktuální módní trend, ombre efekt, přelévání vzorů, to znamená přelévání barev, tmavě šedá do světle šedé, k tomu ty vzory, jsou tam pouhé barvy od černé po tu krémovou, takže vlastně jdeme přes šedou. Nádherný kousek, který vás zateplí, protože je v něm vlna, je dvojitě pletený, je to opravdu kabát, který je určený na to počasí, které bude teď aktuálně. Můžete podvrstvovat, můžete zase vrstvit na, je to čistě o vás. Každopádně my se teď musíme podívat ještě za mnou, protože jsou tam kousky, které jsou překrásné a třeba se na ně úplně nedostala ještě řada, tak pojďme rovnou na věc. Černý základní svetřík v kratší délce velice, velice doporučuji, ať už pro jeho nádherný rolákový střih, který jakoby vykouzlí kolem vašeho obličeje tu krásu, takový ten efekt, kdy mi přijde, že tyhle roláky snad sluší každé z nás. Je to neuvěřitelné, ale je to tak. Zároveň spadlý ramení šéf, zkrácené rukávy, je to takový příjemný svetr, který má dobrou gramáž. Zase mohli jste se setkat už i v jiných barvách s ním, takže klidně koukněte. Vždy ty kousky potom mají stejný kód, takže když zadáte ten kód do hledání, tak vám vlastně vyjedou všechny ty barvičky. No a za mě prostě topka k sukním nebo ke kalhotům s vyšším pasem, protože je mírně zkrácený. Nejedná se o úplně crop top, ale jedná se opravdu o pasový svetr. To znamená, kdo je vysoký třeba 1,80 m, tak zvolí svou klasickou konfekční velikost. Nebude chodit do těch malinkých a bude počítat s tím, že to třeba bude nosit přes šaty k sukním nebo k vysokým sedům, k vysokým pasům. A jsme u konce, je to neuvěřitelné. Já věřím, že se vám pořád Móda bez mola líbí, jestli ano, dejte like, protože to je vlastně ocenění naší práce. Samozřejmě děkuji za každou vaši objednávku, za přístup, který máte k našemu e-shopu, že nás neberete jako ty obrovské aglomeráty, za kterými nejsou lidé, ale berete
chápete nás tak, že jsme tým modních nadšenců, lidí, kteří pracují s láskou, se srdcem na dlani a máme prostě tuto práci rádi a rádi vám dáváme skrze tyto pořady něco navíc, něco, co víme a něco, co běžně dostáváte u nás na prodejně na Ostrožné 38 v Opavě. Akorát, když jste zdaleka nakupujete přes e-shop, tak prostě v tom kontaktu nejsme. Takže jsme velice rádi a jsme hrdí na to, že už třetí rok pro vás točíme tyto pořady s láskou, s radostí a chceme vám vlastně takto ukázat, že se nemusíte bát té módy, že si můžete ty moly vyndat z hlavy, že vrstvení neznamená vždycky přidání kilogramů a že když zvolíte správně vestu, tak ji můžete třeba nosit na šaty, což pro mnoho z vás může být novinka, něco extra, něco, co vás třeba ani vůbec nenapadlo. Noste vesty, noste je na kožené bundy, noste je na saka, noste je na šaty, noste je ke koženým kalhotům, protože kůže je letos opravdu hot top, takže pokud se vám kožené kousky líbí, tak určitě se podívejte na náš web, protože tam určitě spoustu kožených kousků najdete. My máme rádi na podzim zima tyto kombinace. No a já se s vámi musím rozloučit. Děkuji vám opravdu ještě jednou za všechny lajky, protože to je krása vidět, že je vás čím dál víc. Samozřejmě, kdo chce sledovat náš kanál, tak tady někde bude odběr, to je také to kolečko. Když na ní kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny. Ještě jednou říkám, zítra máme normálně klasicky otevřeno, budu se těšit osobně já a Jana, Míša má dovolenou, takže se na vás budeme takto těšit ve dvou a já vám přeji, jestli jste někde na dovolené nebo budete trávit tento prodloužený víkend, kdo si ho udělal někde s rodinou, tak ať jsou ty chvilky krásné, ať jsou naplněné láskou a ať máte na sobě něco, v čem se dobře cítíte a co je váš styl. Mějte se moc hezky, příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Naschledanou.